Příživníček, příživník, přišel jsi sem pro knedlík, OK? Čau, tady Petr, vítám vás tady u dalšího skvělého a úžasného příživnického videa, kde prostě to bych nebyl já, jo. To bych nebyl já, kdybych si najednou nenašel něco, na čem se můžu povozit jak na koni, jo, jsem na koni, jak bylo v reklamě. Ale ještě než se do toho pustíme, tak vás tady na to video poprosím o like, jo. Like this shit! A dejte odběr, jestli ho ještě nemáte, a zapněte si ty fucking notifikace, protože je to potřeba, schválně zkuste dát like maličkem, jo, maličkem klikněte na ten váš like button, nevím, jestli jste na telefonu nebo na počítač, to jedno si udělej maličkem. Chtěl bych vám říct jednu věc, zítra vychází super duper cool a dope video, hrozně se na ně těším, až vyjde, bude to něco spojený s jídlem a podívejte se na mě, jo, jaký jsem pašák, já prostě miluju jídlo a naskytla se mi skvělá příležitost naučit se jedno z těch jídel, který mám doopravdy hodně rád, proto bych chtěl, abyste byli zítra v 17:00 ready a podívali se na něj. Včera jsme to video prostě asi 4 hodiny točili, proto včera nevyšlo nic, protože jsem přijel doma, byl jsem úplně mrtvej, chápeš, podělalo se všechno, co se podělat mohlo, takže se na něj zítra můžete těšit, pokud se zase něco nepodělá, ale myslím, že ne, myslím, že budu, jsem dobře ready a že mám všechno hotový. Abych vám řekl, o co v dnešním videu půjde, tak všichni známe Momu, OK, a všichni známe Expla, jo, jsou to dva největší, nebo jedni z největších slovenských youtuberů, OK, Expla to chápu, tu Momu nepobírám dodnes, chodili spolu, byli spolu, chápeš jak, prostě co spolu asi všechno dělali, ale oni se rozešli, jej, jo, možná to bude znít trošičku, že z toho mám radost, já vám hned řeknu proč, OK, ale než se o to pustíme, tak bych chtěl říct, že nesměju se někomu, kdo se rozešel, jo, chápu, že rozchody nejsou příjemná věc, chápu, že to nemusí být lidem příjemný, chápu, že z toho člověk může být smutný, i když se třeba s někým rozejdeš dobrým, tak to prostě nemusí úplně vždycky být to, co si v tu chvíli chtěl řešit, jo, vždycky se nedělat lepší věci, než řešit s někým, že jsi se s ním rozešel, ještě když jste spolu bydleli, když jste spolu točili, když jste spolu v podstatě budovali nějaký svoje kariéry, ale oceňuju, že se k tomu vyjádřili, OK, to je něco, na co bych se asi zvysoka vysral, kdybych chodil s někým a točili jsme spolu videa, se rozešli, tak to prostě jen tak jako odfiltruju ze svého života a ono to vyjde na povrch, OK? Ale teď vám řeknu, proč jsem z toho takový jakože proč z toho mám takovou jako poloradost, nebo dobře, mám z toho radost, asi to na mě poznáte, OK? Jde o to, že někdy začal můj reakční business boomin, jo, když prostě začaly mi ty reakce jít, začalo to prostě růst, začal jsem nabírat nějakou popularitu a sledovanost, tak jsem Explovi slíbil, že Momu nechám bejt. Chápeš to? Prostě kámoš mě poprosil, jestli bych ji nemohl vynechat z jakýchkoliv mých reakčních být, že na tom není psychicky úplně dobře. Já si říkám, no ty vole, ale ta holka bude jednou něco udělat, na co budu stále reakci. Ale dobrý, odkyval jsem, že teda, no fajn kámo, tak já ji teda nechám, okay? Když to teda chceš, chápu, že na tom není úplně jako dobře, tak ji necháme vejít. Samozřejmě Moma za tu dobu, co já dělám ty reakce, udělala pár naprostých a naprostých bomb, s kterými bych byly fakt jako super videa, chápeš to? Fakt jako bomby by se z toho dali udělat. Byla tady ta anorexie. Když začnete psát, tak anorexie není vtip. Vtip bylo to, jakým způsobem to podala, jo? To bylo na tom to, co mě vytiltilo a to, co by bylo ta vtipná reakcička. Pak tady byl Gogo a Pilsi. Chápeš to? Gogo, Pilsi, depilsi, depilsi. A její vyjádření bylo by to tam úplně by to tam sedlo. Chápeš to? Úplně jak na hajzl by to tam sedlo. A pak tady byla poslední věc, kdy mi začala vypisovat, co si to vůbec dovoluji přirovnávat Alešovi, Bejrovi a Datlovi. To jsem někde v nějaký reakci řekl, to je smutný, jak Momi na anorexie. Něco takového jsem někde zahlásil. Chápeš, nebylo to ani celý video, bylo to prostě jenom taková pidizmínka, jenom taková jako rejpačka, prostě to ze mě vylítlo, jak už si nepíšu scénáře, tak občas ze mě vylítne někde nějaký hovno, na to jste si už asi úplně všichni zvykli, ale očividně tady Momča na to nějakým způsobem nebyla ready, nebo si to nějakým způsobem dotklo, ale to by nebylo to nejhorší, jo, to by nebylo to nejhorší, řekl bych si, dobrý, no, tak je nasraná, dobrý, jak jsem si do ní rejpnul, asi jsem rejpl furt do živýho, ale co bylo to, co mě pak fakt jako nasralo, ona mi začala něco vypisovat, tak už říkám, ty píčo, drž hubu, chápeš to, drž hubu, jediný důvod, proč ty se ještě nedostala pořádný reakční péro, bylo proto, že jsem slíbil Explovi, že tě nechám bejt, začal tam něco vypisovat, říkám, byl to kámoš, poprosil mě o to, tak jsem to udělal a ona, vy jste nikdy neboli kámoši, more, chápeš, nikdy jste neboli kámoši, možná tak známý, píčo, já ho znám ještě jako 13 letku Mašťáka, nebo co mu bylo, jsme si dělali prdel a on fejkoval, že nám píše jeho fotr, chápeš to, jeho táta, že nám píše, a nevím, jestli se Explo ještě pamatuje, na fucking nějakým Crazy Craftu, nebo kde jsme to hráli, jsme si z něj dělali prdel a on pak fejkoval, že nám píše jeho táta, jo? Takhle dlouho se známe, máme spolu nějakou historii, i když nebyla vždycky úplně nejlepší, jo? Prostě jsem si vybral Sláže, což byla asi chyba, ale to je jedno, OK? Všechno dobrý, většinou všechno bylo dobrý, takže momčo,
Momčo, byli jsme kamarádi, nebo možná jsme kamarádi, asi jsme kamarádi, já nevím, já už jsem ho neviděl dva roky, nebo dlouho jsme se neviděli. Ale to je jedno. Podíváme se dneska společně na příspěvek na momině Instagramu, můžete si to najít, @MartinaHoráková, nebo Horňáková, nebo jak se to jmenuje, kdybyste jí chtěli dát třeba follow a sledovat správný bizár. Ještě začnu, řeknu, že mama je pěkná holka, ona je pěkná, ale nemůžu jí slyšet mluvit, chápeš? Jakmile prostě nejsou jenom fotky, ale někde video, tak I'm out. Takže vy se podle mě usaďte, vyčulujte si cecínka, dáme se do toho, přečteme si tady příspěvek, omluvte moji slovenštinu. Huluočka, prostě neumím to, jo. Nie vždy všetko vyjde tak, ako plánujete a je to úplně v poriadku. Protože bez určitých životních situací bychom neboli člověkom, kterým jsme dnes. To je moudro, to je motivační moudro, ale má pravdu ta holka, ok? Na tom příspěvku není ani nic, za co bych si jí mohl nějakým způsobem smát, jo. Prostě potřebuju 10 minut, tak to tady přečtu. Když mě něco zaujme, tak tomu něco řeknu. Holka má pravdu. Chápeš? Ona není blbá. Nikdy bych neřekl, že je blbá. No je podle mě chytrá. No mě prostě sere. Chápeš? Takže tohle je pravda. Pokračujeme dalej. Kde to jsme? Několik týdnů jsme čelili obrovskému množstvu otázek ohledom našeho vztahu. To se stane, když máte oba dva 400 tisíc na Instagrame, 500 000 na YouTube. Prostě tam ty otázky budou. Jo, mě taky píšou lidi, jak velký lejno jsem ráno položil. A taky se mi to nechce, chápeš? Jako mě doopravdy píšou lidi, abych jim poslal fotku svýho hovna. Jo, tohle se děje. Hovňousové úplně. Bez sběrači lidských fekálí. Prostě chtějí vidět moje hovno, nevím proč. Chápeš? Nedělám ten shit jinak. Dělám to stejně jako všichni ostatní, tlačíš, padneš, utřeš, jdeš domů. To je jedno, pokračujem. Ano, skutečně jsme se před několikými měsíci rozhodli, že každý půjdeme svou cestou. And I'm gonna see you again. Wow! Já si nemůžu pomoct. Ok, já vím, že bych se asi neměl smát, ale já si tady učtení tohoto příspěvku úplně představu ten černobílej filtr a set piano do pozadí, chápeš? Set piano. Tak by to mělo být, škoda, že to nejde přidat na Instagram. Byly příliš odlišné a sklbit jich bylo čím dál tím těžší. A tak jsme společně učinili rozhodnutí, které bude správně pro oboch. Tak aspoň hezky jste se spolu rozešli v klidu. Nevím, jestli to bylo úplně v klidu, nevím, jestli jste se nikdy nepobífili, ale nic není na internetu, chápeš? Kdybyste se bífovali na netu, nadávali na sebe, řvali na sebe, kde je větší píča, tak bych si asi zastal Explo, ale měl bych z toho víc views, chápeš? Bylo by to úplně Fetisára 2.0, Moma Explo, vratatatatatata, Petr by dělal views, chápeš? Prostě bych to tam sypal. Bohužel prostě mě obrali o video, prostě se nemohli rozejít tak trošku jako v beefu, nebo aspoň to říct jako chápeš, prostě moje židovsko-reakční srdce pláče, nebudu mít další dobrý videa. Kde to bylo? Všetko sa pre něčo děje a my potřebujeme každý prýst tu svoju cestu, na které se budeme rozvíjat a rást jako dvaja individuální ľudia, ako jsme to vo vztahu nedokázali. No tak, to jsou takový jako power couples, famous couples, prostě vás už pak všichni berou jako jednoho člověka v podstatě. Zakázky chodí v podstatě pro oba, lidi vás zvou oba, všechno se děje ve dvou, chápeš? Tak to prostě je, když spolu chodí dva slavný lidi, slavný, chápeš? Dva lidi na internetu, dva. Ale nějakým způsobem je to, chápeš, prostě to se děje! Když dáváš někoho, kdo má taky spoustu fanoušků, tak už jste jeden člověk, aby se to promíchalo, chápem, jdeme dál. Já jsem si právě vďaka tomu uvědomila veľa věcí, které ma posunuli v životě ďalej. Objavila sebe lásku, kterou jsem předtím sebe nemohla najíst a těším se, na čo můj život priniese. Priniese, chápeš? Sebe lásku, self love, kupujte merch, soukut.com, dole v popisku. Jako, on ten poslední, mě spousta z vás píše, že i když se snažím píčo sebe víc, být vážný, tak prostě nemůžu být vážný, že si všechno máte pocit, že si z toho jenom dělám prdel. A nechci, aby vyznělo, že si tady z toho dělám prdel, chápeš? Ale jako dělám, ale moje slovenština a ženský. Neumím zahrát ženskou ani v češtině, natož, aby som robil ženskou ve slovenštině, chápeš? Prostě to není Mario! Není to úplně easy business tohle. Děkujeme, že to rešpektujete a nebudete nás vracet spát do toho obdobia s zbytočnými otázkami. Hej, tak se lidi zeptaj, chápeš? Jako když jim napíšeš, aby se neptali, tak oni se stejně budou ptat. Jako kdybych si sem dal zákaz kouření, hned bych měl chuť tady prostě to cígo odpálit, chápeš? Takhle bych ho tady... Ale... chápu, chápu. Je to za námi a teraz jsme dva ľudia nezávislí od seba. Ľúbim vás, ľúbim, chápeš? Mario, Miki. Ale ne, hele. Je to prostě rychlý, stručný internetový vyjádření, který nám tady Momča dala. Hádám, že vzhledem k tomu, že já jsem nikdy netahal své vztahy public, nikdy jsem nedával nikoho, kdo má stejně followerů jako já, a nikdy to nebylo veřejné, že jsem dával někoho, kdo by měl být slavný, takže nedokážu říct, že s tebou soucítím, chápeš, prostě nemůžu, já jsem to nikdy nezažil, nikdy mě nikdo nebombardoval zprávama, občas mě někdo z přítelkyní potká venku, zeptaj se, pak mi napíšou na Instagram, že nás spolu viděli, ale tím, že ona nedělá nic tady na těch internetech, chápeš, tak každý ví hovno, nikdo neví nic.
Takže mně se tohle to pravděpodobně nestane. Jenhle, bych jí založil YouTube a prostě bych jí tam nasypal, že dejte jí odběr, chápeš, ale ona by to nešla by do toho. Vlastně on není na to, ok, ale mohla by. Extra cash, chápeš, naučil bych jí pravidlo 10 minut, jo? Ale já nebych měl se svým přítelkem dělat YouTuberku, jo, ono by to šlo. Když poznal, říká mrtvý kanál, ha! Ale zase tak mrtvej nejsem, ok? Ok? Mám tady ty views, chápeš to? Nějaký views pořád mám, takže bych jí založil kanál, jo? Naučil bych jí, jak se ty videa točej, řekl bych jí zlato. Takhle se to dělá. Prosím tě, když půjdeš něco točit, ať to má aspoň 10 minut, ok? Ať to má aspoň 10 minut, pak do toho dáš. No holky nedávají 10 reklam, víš co, musíš přemýšlet jako holka. Musím přemýšlet jako holka, holky nedávají 10 reklam, tak tam dáš 4. Je tam 4 reklamy, založ si affiliate, odkazy úplně na všech stránkách, až budeš dělat haul. Ať z toho máš cash. Cash. A natáčej, vydělávej a stříhej si to sama. Jo, protože já fakt nemám čas na to stříhat žádný videa. Ne. Já nemám čas stříhat ani svoje videa na to, že bych stříhal videa nikomu jinému. Takhle bych to udělal já, ok? Dejte like, jestli tohle chcete, abych udělal. Vím, že z toho nebude nadšená, ale ne, chápeš, prostě musíš vydělávat love. Takže abych se vrátil zpátky k tomuhle z tomu tématu. Litim, rip moma. Rip exploited, rip moma, chápeš, prostě break up, rozchod, smutek. V klidu to proběhlo, což na jednu stranu pro ně je dobrý, jo, že jakoby nejsou nikde žádný hroty, nenadávají si, nevím jak to je jako v backstage, jo, nevím, vím, že na stage liju cash, backstage piju Bacardi, ale nevím, co se děje u nich backstage, ale to je jedno, na internetech je klid, pro mě je to smutný, pro ně je to dobrý, pro ně jim můžu dát malý plus, že prostě netáhají své osobní problémy, jako koti prostě na internet, jo, to je dobře, lidi to mají teda rádi a bylo by z toho nesmysl. Si jenom představím, kolik by z toho bylo views a už si ho tady pomalu honím, vy to teda nevidíte, jo, ale můžu si ho tady rovnou honit z toho, kdyby to takhle nějak dopadlo. To bude ode mě úplně všechno, já vám děkuju, že jste se tak na to... Ale video je úplně od věci, tohle video je jako nejmárnější z videí, jaký jsem za poslední dobu natočil, ok, ale je to potřeba. Bylo potřeba to dostat do světa a ještě bychom si z nich mohli... Ne. Tohle nebudu dělat, nebudu, to si to neudělám. Mějte se krásně, děkuju, že jste se koukali. Uvidíme se zítra u toho skvělého videa, na který já se hrozně těším. Zatím, čus.